Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude video o manifestaci. Poprvé jsem se o manifestaci zmínila v mém videu Večerní rutina, kde mi pak došlo spoustu dotazů jak v komentářích pod videem, tak na Instagramu, kde mě mimochodem můžete sledovat. Došlo mi tam hodně zpráv, jak dlouho manifestuju, co to je vůbec ta manifestace, jestli jsem si něco už vymanifestovala, jak to funguje a tak. Tak jsem se rozhodla o tom udělat celé video, protože já jsem o manifestaci si zjišťovala celkem dlouho. Chtěla jsem manifestovat, ale absolutně jsem nevěděla, jak to funguje a žádné video o manifestaci prostě mi nedalo úplně všechno. Takže se budu snažit vám všechno shrnout do tohle videa, ať nemusíte shromažďovat tak dlouho ty informace. Moje kamarádka začala manifestovat a už asi po měsíci prostě měla nějaké ty výsledky, něco, co si přála. Tak jsem se rozhodla taky manifestovat, jenomže jak jsem říkala, nenašla jsem žádné video, které by shrnovalo všechno. A ta moje kamarádka mi to neměla moc vysvětlit, takže jsem si to musela najít všechno sama a dlouho jsem to hledala. Takže tohle video je právě pro vás, jestli chcete začít manifestovat. Chci říct, že manifestace není žádná nadpřirozenost, jak si někteří z vás myslí. Já nadpřirozeno nevěřím, ale v manifestaci, ať vysvětlím aspoň, co to tak trošku je, abyste věděli. V manifestaci si tvoříme svoji vlastní realitu. Přitahujeme si věci k sobě. A manifestujeme, i když o tom nevíme. Manifestujeme fakt furt, protože v té hlavě si pořád vytváříme nějaké myšlenky. Tohle se určitě stane, tohle určitě bude a takhle. A tvoříme si prostě nějaký scénář v hlavě. Manifestace se vždy odehrává v minulosti anebo v přítomnosti. Nikdy to není v budoucnosti, nikdy si nic nepřejete. To dělá taky strašně moc lidí špatně. V manifestaci si nic nepřejete, nepíšete si nebo neříkáte si v hlavě, přeju si auto. Takhle to nefunguje, tohle není manifestace. Vy v manifestaci děláte, že už to máte, nebo že to právě prožíváte. Takže když prostě chcete nové kamarády, tak si píšete, jak je prostě super, že máte úžasné nové kamarády, přitom je nemáte. ale děláte, že už tu věc, že už ta věc se stala, nic si nepřejete. Tak je v manifestaci důležitý myslet pozitivně a manifestovat si jenom dobré věci, protože pokud si budete manifestovat špatné věci, tak se to obrátí na vás. A nedoporučuju to úplně dělat, protože se zahráváte tady s tímhle a není to úplně nejlepší. Takže hlavně nemanifestujte nic špatného. A když myslíte negativně, jako hodně negativně, furt si vytváříte právě v hlavě nějaké negativní myšlenky, tak vám to tu vaši manifestaci může zpomalit anebo pokazit, takže myslete spíš pozitivně než negativně. Taky určitě manifestace nefunguje tak, že si manifestujete 100 milionů korun, zítra se zbudíte a máte na 100 milionů korun, takhle to určitě nefunguje. Vždycky proto musíte něco dělat, musíte být hlavně trpěliví, protože nějaká manifestace může trvat 3 dny, nějaká měsíc a většinou vám ta manifestace otevře jakoby dveře na nějakou příležitost, takže když si prostě třeba přejete 100 milionů korun, tak vám může třeba za nějaký týden, pokaždé to trvá jinak dlouho, tak vám může přijít nabídka třeba na novou práci, nebo pokud si přijete nové kamarády, tak vám prostě může třeba někdo vás pozvat na nějakou oslavu nebo něco a jsou to většinou takovéhle příležitosti, ale není to tak, že prostě chci 100 milionů korun a mám je hnedka na stole. Teď jdeme na další kapitolu a to jsou moje nejoblíbenější způsoby manifestace, jak manifestovat. Můj úplně number one je vděk. Pořiďte si nějaký deníček na manifestace, jedno jestli je hezký, hnusný, nebo je to úplně jedno, já mám tady tenhle. A vy si píšete do toho deníku věci, za které jste vděční. Musíte být vděční fakt za úplný, jako i maličkosti, prostě, že máte kde spát, máte střechu nad hlavou, máte skvělé rodiče, máte sestru, prostě máte bazén, jestli máte bazén, fakt vděční za cokoliv. A do toho vděku dáváte i věci, za které ještě nejste vděční, protože ještě nemáte, ale přejete si je. Takže třeba mám bazén, jsem vděčná za bazén a chci nové kamarády. Takže do toho deníčku napíšu, jsem velice vděčná za skvělé super kamarády, fakt se mi s nimi hezky tráví čas a jsem velice vděčná za bazén. Takže vezmete prostě věci, za které jste opravdu vděční a věci, za které ještě nemáte a chtěli byste je a dáte to všechno dohromady do toho vděku. To je moje nejoblíbenější manifestace.
Jako druhý způsob tu mám vizualizaci. Vizualizace je nejlepší na nějaké události, třeba první rande s krašem svým nebo něco. A popisujete tam dopodrobna přesně ten den nebo tu událost, jak se děje. Musíte samé detaily tam popisujete a tak. Vizualizaci jsem dělala na den mých přijímaček, k tomu se ale ještě vrátím. Takže vizualizace je nejlepší na nějaké události, kde vlastně popisujete ten den přesně, že třeba přišla jsem, můj crush byl oblečený prostě strašně hezky a bylo to romantický a blablabla, takovéhle věci. No a metodu, kterou jsem dělala dřív, teďka už to moc nedělám, protože je taková zdlouhavější, tak je metoda 369, kde vlastně třeba, dám příklad, jo, přejete si bazén a tak si prostě třikrát ráno, šestkrát v poledne a devětkrát večer napíšete, jsem ráda, že mám bazén, třeba, jo. Ale je to strašně zdlouhavé, protože si musíte pamatovat, že prostě to musíte jako ráno si na to myslet, musíte v poledne si na to myslet, večer na to myslet a je takový zdlouhavý. A dělala jsem to na začátku a myslím si, že mi to i pomohlo, takže to je další způsob. A jak se vůbec pozná, že se ta vaše manifestace plní, abyste na ní byli připraveni? Tak, většinou je to tak, že začínáte vidět andělská čísla. Buď jsou andělská čísla hodinová, kde máte na obou stranách hodin stejné čísla, třeba 17, 17, 19, 19, 15, 15. A nejsilnější andělská čísla hodinová jsou 22, 22 a 11, 11, protože jsou vlastně na obou stranách. Máte prostě čtyři stejné čísla, takže to jsou ty hodinová, a nebo ty jsou ještě silnější, jsou takové ty klasické, kde máte tři stejná čísla. 111, 222, 444, 777, můžete to vidět kdekoliv. SPZka, číslo domu, followeri, autobus, třeba nějaká autobusová zastávka, jo? Můžete to vidět fakt kdekoliv. A začnete si toho pomalu všímat, když těch čísel začnete vidět víc, tak si toho pak začnete všímat, že aha, teď jsem viděla 111, teď vidím 222. Že takhle poznáte, že se vám manifestace plní a blíží se k vám, ale po každé může přijít buď další den, nebo klidně za týden, jo? Ale důležitý je, že víte, že se plní. A teď tu mám teda, co jsem si vymanifestovala já. Jako první byl žádný stres na přijímačkách ani u jednoho termínu. Já nejsem člověk, který by se nějak extrémně stresoval, ale nejsem člověk, který by se nestresoval vůbec. Já jsem měla jít po karanténě první den školy a totálně mě bolelo břicho, bylo mi blbě, byla jsem ve stresu. Ale na přijímačkách jsem ve stresu fakt nebyla. Tady tohle jsem dělala teda tou metodou vizualizace, jak jsem právě říkala, že je nejlepší na nějaké ty události. A můžu vám pak kousek přečíst, co jsem si napsala do toho deníku. A fakt bylo všechno, ne úplně všechno, protože já jsem si tam psala, že budu mít jako plný počet bodů, jo, na přijímačkách, to jsem neměla. Ale fakt úplně skoro všechno do detailu bylo tak, jak jsem si představovala. Pomohla mi, myslím si, že ta vizualizace, ale taky jsem to už zmiňovala, zmíním to i tady. Tady tohle spoko, je to teda od Actinu, dávám na to když tak dolů odkaz, mám tam všechny moje oblíbené věci z Actinu, tak tam se na to můžete prokliknout. Je to takový prášek, který se dá do nějaké teplé vody, můžete si z toho udělat čaj, tohle je zrovna meduňka a malina příchuť. No a je to na to, abyste neměli stres. Je to třeba na maturitu, před přijímačkama nebo před nějakým testem. A je to na stres, je to když nemůžete moc usnout a máte problémy se spaním, tak to je taky na to dobrý. Takže to určitě doporučuji, můžete se tam podívat na ten odkaz. Takže si myslím, že mi pomohlo jak ta manifestace, tak určitě i tady tohle, protože to jsem brala ještě asi 3 dny předtím, než jsem měla ten den přijímaček a fakt ve stresu jsem nebyla jako vůbec. Jo, když vám tady kousek přečtu, v den přijímaček 3.5.2021 budu mít skvělou náladu. Probudím se do slunečného dne, udělám si čaj. Probudila jsem se do slunečného dne, byl fakt krásný den, byla úplně azurová obloha, bylo to fakt skvělý. A čaj, já nepiju čaj, ale právě to byl ten Actin, který jsem si dala ráno, tak to jsem si dala. Dám se dobrou snídaní, namiluji se, budu uklidněná, žádný stres. Mamka mě vezme do školy, to jsem absolutně nevěděla, jestli pojedu s mamkou, s taťkou nebo s kým. A nakonec jsem jela s mamkou, tak jak jsem si to napsala. Může to být náhoda, ale nevím. Dají mi číslo, půjdu si sednout ke stolu, že se připravím na stůl, dají mi test matematiky, na který mám 85 minut, nemám žádný stres, protože všechno vím a stíhám a umím. Neměla jsem žádný stres, úplně všechno jsem nevěděla, to je samozřejmé, ale stres fakt nebyl. Šílený je, že potkám
nebudu říkat jméno. Já jsem ji nikdy osobně neviděla, jenom jsem věděla, že se hlásíme na stejnou školu. No a bylo to zajímavé, protože my jsme se osobně nikdy neviděli, jenom jsme spolu streamovali asi 5 minut na chvíli a jenom jsme věděli, že jdeme na stejnou školu, ale úplně na jiný obor, takže já jsem vůbec nevěděla, jestli se jako ty obory tam potkají, nebo ne, nebo jestli to bude jako v jiné části školy to budou ty přijímačky na ten jiný obor nebo tak. A fakt jsme se tam potkali a povídali jsme si. Takže může to být samozřejmě náhoda, ale prostě jako všechno se stalo tak, jak jsem si to tady napsala. Pak jsem si tady napsala, že porota je na mě milá, to jsem měla tu dramaturgii, co jsem dělala. A že se smáli jako tomu, což je pravda, to se fakt smáli, byly na mě totálně hodní. Tak, 11:11. A třeba se mi plní nějaká manifestace. Tak, bílé zuby. Já jsem neměla moc bílé zuby. Mě jak jsem dali rovnátka, tak prostě mi samozřejmě po těch rovnátkách prostě zežloutly. A měla jsem je celkem žluté a pak jsem se prostě i styděla jako se usmívat jako se zubama, protože vždycky, když jsem se usmála se zubama a pak jsem viděla, že to nějaká moje kámoška dala na stres, jsem si říkala, ty vole. Nebylo to nějak úplně extrémně moc žlutý, ale ty zuby byly žlutý a prostě vůbec se mi to nelíbilo, byla jsem hrozně nešťastná. A tak jsem začala manifestovat bílé zuby. A aniž bych o tom věděla, tak jsem na narozeniny dostala takové bělící pásky. Já jsem ho zkoušela ve videu Glow Up, se to jmenuje, myslím to video. A fakt mi to vybělo úplně nádherně zuby, jsem s mýma zubama fakt strašně spokojená a jsem hrozně ráda, že jsou konečně bílí. Takže bylo to takový, jako že jsem netušila, že prostě mamka něco takového koupí. A mamka, nevím, já jsem mamce nějak neříkala, že bych byla úplně nějak moc nešťastná s mýma žlutýma zubama. Ale dostala jsem to a mám je bílý a ty pásky pomohly, takže to jsem si taky podle mě vymanifestovala a jsem za to hrozně ráda. No a poslední jsou nové kamarády. Jako první jsem dostala možnost být u Adi v klipu, kde jsem poznala nějaké nové lidi, ale pár, jako jsem jich poznala pár, ale a navíc jsou jako strašně daleko, takže že by to byly nějací úplně jako moji kamarádi, tak to se říct nedá, protože prostě jsme přes celou republiku a strašně mě to ale mrzí, protože jsem se s nima sedla. Ale dostala jsem teďka nedávno, tak ani nevím jak, to prostě nějak tak jako... Prostě dostala jsem pozvánku na takovou jako obrovskou narozeninovou party, dejme tomu, a tam bylo tak kolem 20 lidí, možná přes 20 lidí. Poznala jsem tam spoustu nových lidí a zrovna dneska jdu s nima ven. To by bylo asi konec dnešního videa, já moc doufám, že se vám video líbilo. Omlouvám se za to světlo, protože tady mám takhle úplně světlej obličej, tady mám tmavej. Takže jestli to video budu muset přetáčet kvůli světlu, tak fakt... Bože, snad ne. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se něčemu přiučili, že už třeba tu manifestaci chápete trošičku víc. No a určitě mi dolů do komentářů napište, jestli byste chtěli třeba další tady díl nějaké manifestace, že bych třeba rozvinula víc ty andělská čísla, jak to funguje, víc bych šla třeba do podrobna, teď jsem to chtěla udělat takový jako obecný, ať se mi to všechno do toho videa vleze a není to video hodinový. A mějte se krásně, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, budu ráda, když mi dáte tady odběr na YouTube a ahoj, uvidíme se u dalšího videa.